Делай, скакай. Делай, я у тебя натачу. Все было плотно, как шумка. А он Ne, jo. A neskákej naprost, neskákej od kraje. Ty skočíš uprostřed a pak se divíš. To je lepší, ne? Jo. A ještě třetí pokus. Třetí pokus a... Hodně, mě nohy u sebe, mora. Ty je dáš jak do vajca. A narovnej ty nohy, když tam budeš vypadat tak postižená.